Z areálu roudnických městských služeb v Podluskách si dnes někteří zájemci z této lokality, tedy z Podlusk, i z lokality na Kolečku odvezli první nádoby na separovaný odpad, tedy na plasty a papír. Tyto nádoby by právě měly nahradit dočasně užívané plastové pytle. Jak se nápad osvědčil, to uvidíme v budoucnu, ale vy se pojďte podívat společně s námi, jak předání první nádob probíhalo. Nádoby se předávají v místní hale, ty nádoby jsou 120 litrové, jak vidíte, jsou identické na papír s modrým vrchem, na plasty pak s vrchem žlutým. Ten první den je tady trošku nával, takže se lidé museli obrnit trpělivostí, ale já myslím, že to bude ku prospěchu věci. Nakonec ten první den nebo jeden den nestačí. Těch dnů, kdy se předávají nádoby, je celkem 5. A vy se na ty dny, na přesná data, můžete podívat na liště pode mnou. Pane místostarosto, zdá se, že vaše slovo padla na úrodnou půdu, první den vydávání nádob pod Luskách a zájem celkem slušný. Ano, už bych řekl, během první hodiny několik desítek lidí si své nádoby odneslo. A vidíme tady ale tvořící se frontu. Tak jedeme na dvě fronty, na dvě stanoviště, ale ten postup je administrativní, je potřeba vyplnit smlouvu, předávací protokol, je to potřeba, aby ideálně ten člověk teda měl ten vztah a to trvalé bydliště k tomu číslu popisnému, pak tu se administrují papíry takzvaně, takže se pak přechází k tomu, kdy se musí načítat každá ta nádoba kódem RFID i QR kódem a zadává se to do systému skrze mobilní aplikaci, tak aby jsme je dokázali spárovat my jako město a samozřejmě svozová společnost vlastně tu nádobu s tím číslem popisným. Je to nedobrovolná akce, nebo je to nedobrovolné, přesto počítáte, kolik procent obyvatel Podlusk lokality na Kolečku se do toho může zapojit? No, my věříme, že se do toho zapojí víc, než se zapojovalo, řekněme, do toho pytlového systému, ale my tomu říkáme, že to je pilotní projekt. My si to tady zkoušíme se vším dobrým i zlým, tak abychom si ten systém vyhodnotili a třeba dělali další opatření, aby se ta penetrace nádoby zvýšila. Budete pokračovat, nebo to zůstane Podlusky Kolečko? No, my určitě nejdřív procesujeme Podlusky a Kolečko. Uvidíme, máme do zásoby, respektive máme nějakou rezervu a máme v plánu další ulice jako nabízet dál, ale je otázka samozřejmě, kolik, pokud 100% obyvatel nebo 100% majitelů tady nemovitostí bude mít toto zájem, tak bychom museli se to vyhodnotit, ale jestli budeme přikupovat další, ale připravené nové lokality máme. Město bude nějakým způsobem kontrolovat nebo sledovat, kolik odpadů produkuje obyvatel té které ulice, té které čtvrti? Budeme mít tenhle přehled, protože tedy ty popelnice právě budou váženy dynamickým vážením váhou, která je umístěna na tom svozovém autě. Nicméně nemůžeme z toho dělat nějaké velké závěry, ta technologie se neustále vyvíjí a ladí. Plasty jsou velmi lehké a tam jsou velké jako odchylky, to znamená, budeme spíš řešit tu přistavěnost, jak často ty domácnosti zase v globálu jako agregovaná čísla data vlastně přistavují ty nádoby a samozřejmě kila, ale spíš jako v uvozovkách tu váhu. No, budeme se snažit rozklíčovat, jak funguje celý ten systém, než jak se chová jednotlivec, tam ještě nejsme. A jak vítáte vy tuto aktivitu? Ale mně je to takhle funk. Ty pytle byly, nemuselo město tolik platit, jako znát, a ty pytle byly taky, tam se to sešlapalo a fungovalo to. Ale přesto jste dneska přišel, abyste dostal dvě nádoby? Ale v pohodě, když v novinách píšou, že se to bude vykupovat a tady ty plasty, tyhle ty, to bude k ničemu. Nevím. Já jsem malý český člověk a my máme okna na dvůr. A jak si nádoby dnes odvezete? Jste tady vozem? Tam tamhle rikšou. Tak se podíváme, jak vám to půjde. Díky. Tak se tam ještě podívat. Já budu vybírat. To je rarita, to je 60 let starý. Jo? To je veterán. Tak ať vás doveze, díky. To je. Dobrý
Dobrý den. Můžeme se zeptat taky něco na kameru, jak využijete popelnice, jestli To bych vám mohl říct. No, co chcete? Využijete popelnice, je to pro vás lepší nebo horší než plastové pytle? A tak mě to je tak nějak celkem jedno, no. Jo. No, bude to asi lepší, protože do toho pytu to dává, že jo, to, no. Asi jo, no. A máte to kam dát? Nebude vám to někde překážet? A já mám dvůr dobrý, je tam... Takže na dvoře to najde místo? Ne, mám to kam dát, no. Jo. A jak často myslíte, že budete potřebovat vyvážet plast nebo papír? Jednou za 14 dní, jednou za měsíc, jak myslíte? To spíš za 14 dní. Jo, to naplníte. Tak jo, ať vám slouží, díky. No, dík, nastavit. A úplně na závěr, pokud někdo používal ty plastové pytle, nemusí se bát, že mu teď budou zůstávat před domem, když jste nehali na popelnice? Plastové ty pytle nebudou už distribuovány s pozvou společností. Teď bude nějaký přechodné období a máme už stanoven termín toho prvního svozu. Ten bude určitě v titulcích, nechci to zkazit, ale budeme to mít samozřejmě na všech ještě informačních kanálech i na webové stránce nebo pod tou doménou roudnice3d.cz. Tam by měly být informace aktuální a neustále přibývající. A viděl jsem, že jste se bavil samozřejmě s obyvateli. Co říkali? Jsou spokojeni? Tak kdo dneska přišel, tak byli spokojeni. To jsou ti, kteří prostě mají zájem se zapojit a vlastně třídit ještě pohodlněji než do těch pytlů a efektivněji za mě. Samozřejmě, než jsme během první půl hodiny najeli na ten systém, který jako je řada prostě nějakých operací, tak to chvilku trvalo. Museli jsme si vyjasnit, jestli jako ten vztah vždycky k té nemovitosti a tak dále, ale dneska už je to, bych řekl, v pořádku a dnešní 3 hodiny určitě budou stráveny efektivně. Díky moc. Taky jako. Takhle vydávání nových nádob vypadalo v pondělí 5. února. Pokud jste nepřišli, máte další termíny k dispozici 7.2., 19.2., 21.2., vždy od 15 do 18, anebo ještě v sobotu 24. února od 9 do 12 hodin.